Čau, tady Slaj a vítejte zpátky u kariéry za Spartu Praha. Dneska nás čeká posledních 10 hodin přestupového období, takže to projdeme, pak se koukneme na nejdražší přestupy tohohle z toho přestupového období, takže to pojďme postupně prosimulovat a uvidíme, jestli nám přijdou ještě nějaké nabídky. Hned po první hodině tu mám 4 uh, zprávy. Blank odchází na ostování, což je super, a tady byly dosaženy nějaké dohody, tak doufám, že to zvládnou dotáhnout tady uh, výborně, tak tady byl s Bragou dohodnutý na krátkodobí, to je skvělý. Barbosa, dvouroční, klidně, je moje taky teprv 18, takže to může klidně jít. Dvouroční ostování, pinot, přijímám, takže tohle to máme vyřešený a uvidíme, jestli přijde ještě něco zajímavého. Něco zajímavého přišlo, máme tady další dohodu o hostování a to tentokrát na Rodgerse. Uh, Krátkodobý z PSV, tak to klidně přijmu a nabídka hostování z obcí, tak tady to budu muset delegovat, takže to se asi nestihne v tom přestupovém období, takže uh, žolivet dost pravděpodobně zůstane v našich barvách. Mám tu opět dobrý zprávy, Pinot odchází na dvouletý hostování do Salzburku, Barbosa odchází na dvouletý hostování do Portlandu, a Rogers odchází na krátkodobý hostování do Bragy. Poslední čtyři hodiny jsou tu, je tu, že hostování odmítnuto, to je ale jedno, protože Rogers jde na hostování do Bragy. A máme tu dohodu o hostování, tak Žolivet by to mohl ještě stihnout. Dvouroční hostování klidně přímo je mu teprve 16. Otázka jestli se to za, prv, za poslední čtyři hodiny stihne dořešit. Mám tu nabídku na Adama Karabce, jehož hodnota je 33 milionů, to je neuvěřitelný, to je vyšší než Krejčího hodnota. Každopádně je to 10 milionů, plus hráč za 16, což zní zajímavě, ale je to furt dost podhodnocený, ale samozřejmě já Carabce 100% neprodávám, ten prostě dost pravděpodobně zůstane až do konce téhle série. Tak jo, je tu poslední hodina, já tu mám nějakou zprávu v kanceláři. Žolivet odchází na ostování výborně, tak se to stihlo dořešit, jde teda na 2 roky do Malorky a pojďme se podívat na nejlepší přestupy tuhle tu zimu. Savic přestoupil za 126 milionů do Lestru, tak to mě zajímá, jestli no v realitě by tolik peněz nikdy nedali, takže tohle je dosti nereálný přestup. Olmo přestoupil do uh, Bayernu, asi logický, protože Miller už pravděpodobně bude pomalu končit. Pak tu máme Endidi do Arsenálu, podle mě pro Arsenál naprosto skvělý transfer, i v realitě by se podle mě o něj měli snažit v kombinaci ještě s letním, s letním příchodem Luise Alberta, takže rozhodně pozitivní pro ně. Ale co tady máme ještě zajímavého dál? Korea přestoupil do Atalanty, někdo mi psal, že bych ho mohl koupit do komentářů. Každopádně o hodnotě asi 40 milionů, takže to je dosti nereálný. Firmino do Interu taky zajímavý a dál už tady asi nebude nic extra zajímavého. Takže tím končí přestupový období, dojedem tady poslední hodinku. Už se nic nestane dnešní útrata je 830 milionů eur v podstatě. Máme tu zprávu skauta k dispozici, tak se na ní jdeme podívat a... OK, 94, tak to asi odmítnu, to není nic moc, tady to taky ne, tady to taky ne, tady to taky ne. A tady toho no, taky ne. Ale měla by tu být zpráva juniorského týmu, OK, tak... Nabídka na, na Newcastle, zajímavý, ale ne, rozhodně ne. Carlson neodejde, ale byla tu zpráva juniorského týmu, takže já se jdu do naší juniorky podívat, protože tam jsem si minule dal toho hráče, který by tam měl už dneska být, který to byl, jo, ten, byl to Goldman? Asi to byl Goldman. OK, zajímavý. Dáme mu nějaký plán rozvoje, asi, aby, no ale co dáme Goldmanovi na druhou stranu? Dáme mu zatím brankář, dáme mu klasického brankáře, tomu rychle, když dám, zvedné rating, pak mu dáme libero a pak vyvážený, takže myslím, že ho skvěle vytrénujeme. Každopádně naše juniorská akademie zatím vypadá v celku solidně, zase v létě možná pošlu některých některý hráče hostovat, což by jim mohlo zvednout rating. I po konci přestupového období tu ale mám nabídku na přestup a to na Stacyho, který ho chce Porto, což je sice určitě lákavá destinace pro něj, ale pro mě to není lákavá nabídka. Z si zůstává můj hlavní pravý back. Chci zkusit novou formaci, kde by hrál stopera, ale to si dneska ještě ukážeme. Každopádně před tak velkým zápasem, nebo pro nás velmi důležitým zápasem, jako je zápas s Newcastlem, je podle mě potřeba tisková konference, takže my jdeme na to. Ovlivní vaše předchozí výhra soupeřovu morálku. Dám, že kluci podali obdivuhodný výkon, musíme si trošku zvednout tu morálku. Máte šanci nad týmem Newcastle United vyhrát? Uh, dám, že budeme se snažit jako obvykle. Uh, doženete tu ztrátu do konce sezóny. Je naší povinností to zkusit. První dvě místa jsou nereální. Každopádně, jsme se dostali třeba na třetí před Southampton, tak by nám to teda výrazně to pomohlo. Škoda, ale Gilmer, výborně, hložek na karabce. Karabec si to stukne, karabec překřižuje Golmana. Ježíš Maria Dubravka, tady dobrý zákrok proti nám, ale ten by proti nám teda vytahovat 100 neměl. Nechci, aby se mu proti nám dařilo, i když normálně mu to samozřejmě přeju. Já to chci na MBU, má Ježíš Maria. No, hura. Tak jo, pošleme to sem, Hansko. Tak OK, karabec, pojď do vzduchu. Ne, karabec úplně. Není typ hráče, co by lítal do hlavičku jejich soubojů jako blázen. Ale zatím nechci to zakřiknout, ale jsem schopnej se Newcastle s naprostým klidem vyrovnat, jsem lepší na tom hřišti, tak doufám, že i budu schopný to udržet, protože by bylo fantastický si z tohohle z toho zápasu odvést třeba remízu, v nejlepším případě samozřejmě i vítězství, ale to už je podle mě poměrně dost nereálný. Tak jo, je tu konec první půle, velmi vyrovnaný první půle až mě překvapuje, jak solidní výkon zatím podáváme s Newcastlem, když se koukneme do UD o zápasu 50 na 50 držení míče, střely taky vyrovnaný, střel na bránu sice a jednu víc, ale to není až tak podstatný. Každopádně zatím dost solidní zápas z naší strany, věřím, že v druhém poločase v tom dokážem pokračovat, protože by bylo jedině dobře se na takovýhle úrovni, obzvlášť s týmem jako je Newcastle, což je vlastně tým z Premier League se dá říct pro mě dost, nebo ne dost velkým překvapením, oni i v realitě jako podle mě měli spadnout, ale ve FIFA je pro mě docela překvapením, že spadli právě oni a oni jsou prostě tým kvalitativně vlastně do Premier League a my s nima tady hrajeme vyrovnaný zápas a můžeme i vést hložek a je to 1-0, takže těsně po poločase se ujímáme vedení a to zatím to potvrzuje jenom moje slova, že jsme podle mě vyrovnaným soupeřem. No a hložek se může dostat opět do zakončení. Škoda, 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 tady to už měl ale z otočky, to nebylo pro něj úplně nejjednodušší, každopádně dáme si tady zase ideálně MBU na roh. Oni tam dali Klostermana, jestli je to Klosterman z Bundesligy, Ježíš a ty mají tím Gravenberg, to by pro mě byla úplně jako reálně snová posila, to bych reálně chtěl přivíst. Karabec se teď dostá do fantastický pozice, zkusí to lobnout na zadní tyč na hložka tohle už byla kravina, měl jsem to vymyslet chytřejš. Každopádně opět jsem se dostal do poměrně velký nebo do docela solidní šance a mohlo z toho něco být, akorát, že mojí hloupostí z toho nic nebylo. Ale zatím prostě velice, ale že velice solidní zápas naší strany a zatím si prostě stojíme a myslím, že podáváme výkon na poměrně dost vysoký úrovni pozor, ale na první šanci Newcastle, ne, ne na první šanci Newcastle, to jsem řekl špatně, ale na první vážnější šanci Newcastle je z toho hned první gol. Tady Soren jak odpadl, to byla klíčová chyba. Liška tady už pak musel vybíhat a nevedlo to k ničemu dobrému. já bych mohl udělat moje poslední střídání hložek, se, mně se dost líbí ten útok jako dneska upřímně, já jsem s tím dost spokojený. Sorensen se mi ale nelíbí, takže tam pošlem Tomase a věřím, že bychom mohli dát ještě jeden gol, nebo aspoň neinkasovat, prostě neprohrát tenhle ten zápas. To je podle mě byla jako fakt strašná škoda nechat si vzít ne vítězství vyloženě, ale aspoň tu remízu v tomhle tom zápase, protože na ní podle mě zatím fakt hrajem. Adam Hložek? Ne, to bylo špatný zpracování tady ode mě. No a Filip Souček by o tom mohl ježíši Co to bylo? Já jsem chtěl zamířit úplně klasicky na Zadní tyč. Ne, já jsem fakt mířil do prostřed, ale tam jsem ten, ten míč teda fakt poslat nechtěl. Tak jestli tenhle ten zápas prohrajem, tak pro zodpovědnost dávám Součkovi jednoznačně jako. Jestli tohle z toho výsledku prohraju, tak souček. Ani tak ho moc nenasazuju, ale kdyby mi prohrál takovýhle zápas. Tak to by mě fakt jako akorát asi naštval. Taky tak jo, šance na poslední útok, dáme to tady do křídla, tady to dáme ještě víc do křídla, MBU mu to zasekne, dá to Souškovi, ten to dá Karabcovi, výborně, otevřený prostor, pojď Adame. Tak jo, teďka by to ale chtělo nějaký uvolnění nebo aspoň náznak uvolnění, něco takového Souček, pojď, poslední šance pro te... ne. Pojď pressing, ne, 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 zastavit, za jakoukoliv cenu zastavit. Souček, ne, ne. Výborně. Liška hrdinou. Já jsem mohl dostat ještě gól na 2-1, ale... Upřímně nejsem spokojený s remízou. Myslím si, že jsem si v tomhle tom zápase teda... Hm, mohl jsem si dojít pro víc. Nepanuje úplná... Sví... Spokojenost panuje 100% s výkonem, to bez pochyby. Skvělý výkon, protože jsme hráli proti Newcastlu Ale Mohli jsme vyhrát, jakože naprosto jednoznačně jsme mohli vyhrát. A. Dám, že vyrovnaný zápas. Dnes viděli opravdu vyrovnaný zápas, co říkáte, na celkově předvedený výkon. A. Dám, že rozumím frustraci týmu. Obrana vás k ničemu nepustila. No, právě, že jako pustila jako jejich obrana nás pustila do dost věcí, upřímně, my jsme jenom nebyli schopni dát gol. Každopádně mám tu druhou měsíční zprávu z tady ten hráč, já potřebuji ten rating hlavně, ten rating je jako dost důležitý, i ten potenciál, ale ten rating tam hraje velkou roli, tady ten vypadá docela solidně, tohle je špatný, tohle to není špatný, ale ještě si ho tu nechám na detailnější prostudování, tady to ne, Hů, ten může mít dobrý rating, toho si tu nechám, ale uvidíme jak na tom reálně bude. Jako další tu máme zápas proti Swansea City, což je aktuálně osmý tým tabulky, takže to nebude nic jednoduchého. Každopádně věřím, že i s lehce obměněnou sestavou by tu mohlo přijít další vítězství, protože by se mi dost hodilo. Doulon se teď dostal skvěle do Vápna a Carlson nás hned posílá do vedení 1-0. Skvělá individuální akce, hlavně Doulona. Tady bych ho neuvěřitelně pochválil, protože tady si to nádherně hodil přes obránce, stihl to tam poslat. Carlson to skvěle nabombil a posílá nás do jednogólového vedení. Po Ježíši. No tak naše obrana. Tady ale liška. On ho má celou dobu na starost a pak od něj odskočí. Takže gratulujem Davidu Liškovi k tomu, že nám dal gol. Ale ne jako na naše konto samozřejmě, ale na konto soupeře. Lukáš Liš tady je ve vápně a Posílá nás do vedení 2-1. Konečně pěkně to tady sám udělal a ukázal, že i když ho nestavím pravidelně, tak stále má extrémní kvality. Pozor, dělová rána! Naštěstí vedle naší branky. Zatím se mi Marek Rodák jeví jako fakt docela dobrý golman, je dobrý jak ve vzduchu chodí pro centry, tak uh, normálně při chytání. Upřímně jsem s ním dost spokojený a věřím, že jakhle kvalitní bude i v následujících sezónách, protože mi tím rozhodně dost pomůže kvalitní golman, totiž může se hrát velkou úlohu. Pozor na neuvěř, Ježíš Maria, koukněte se na to, co vymysleli. Jasně, tady klasická rozehrávka, teď koukejte, co udělal Rodák. Tak jestli jsem ho chválil, tak nechápu, co bylo tohle. Koukejte, kam míří ta přihrávka, pak jí tato. No a... Gol, Ježíši Maria. Já, oh, jak, mm, jestli mě tohle to bude stát zápas. Ježíš na tím snad nechci ani uvažovat. Ne, Juliš, já samozřejmě nechám, jenom jsem dom karabce. Protože potřebu do ofenzivy, tenhle ten zápas musím vyhrát prostě. Musí tam ten jeden gol padnout, musí, za každou cenu. Odhadem jsou tu tak poslední tři minuty i s prodloužením a já mám tak jenom tenhle ten čas už na to, abych s vývojem zápasu, ne že něco udělal, protože já se s ním snažím dělat něco celou dobu. Ne, co to bylo tady za, po, za druhý dotyk? Krejčí, takový kvalitní záložník a ty mě připravíš o výhru. Proč zrovna ty? Ježíš Maria. Já na tu hru nemám, prostě nemám, já mám dvě remízy zápasu, který jsem oddominoval, jak? Jak je to možný? Po dvou nevydařených utkáních mě to čeká Hal, který je 22. týmem tabulky. Já tam půjdu se změněnou formací. Chci zkusit něco nového, tak pojďme dát rychlou simulaci. A jestli tohle to už nevíde a já neporazím 1-0. MBU mu dal snad svůj první gol, ale jak se mi zase přijel 7-1 na střely, 7-1 na šance, 60 na 40 držení míče. Výhra jenom 2-1. Každopádně konečně výhra je výhra. Teď mě ale čeká Brentford a souboj o čtvrtý místo. Jak jsem ale říkal, čeká mě Brentford lize, aktuálně jsem před a o jeden pouhej bod, takže extrémně důležitý utkání. Jdu tam se svojí nejsilnější sestavou, jedna jediná změna, nalevo nastupuje Luke Thomas, protože řekl, že se cítí být v dobré formě a chtěl by si zahrát, jak jsem si řekl, proč mu samozřejmě nedat šanci, je to kvalitní levej obránce, takže si myslím, že to i dneska může dokázat. Každopádně věřím, že si tu dojdeme pro další výhru. Rozhodně by nám to dost pomohlo, protože bychom se dostali dva body za sauzem. A i když postavení víceméně nic neznamená, tak přece jenom bylo by pro mě asi komfortnější hrát s Country, než hrát právě s Brandfriendem. Hložek to zkusí hned vypálit a je to 1-0. Adam Ložek se opět dostává do střelecké formy a jenom to potvrzuje v téhle epizodě. Carlson se teď dostává do skvělé pozice, Navíc tu může vyslat karabce, který by to mohl zkusit otočit na hložka. Ne, karabec je asi hrozně pomalý pro tyhle ty uniky, protože se tam absolutně nedokázal dostat a to měl ještě náskok v tom souboji. Takže jeho rychlost je pro něj trošku limitujícím faktorem. Na druhou stranu on to nahrazuje skvělýma přihrávkama a dobrou technikou obecně, takže každý má prostě něco. No. A Stacy má, co se defenzí týče, pro nás naštěstí naprosto všechno. Adam Ložek se teď navíc dostává ještě do dobrý pozice, pošle to na Doulena a je hotovo. Já to tady ani nebudu dohrávat, ztráta času, každopádně další extrémně cený tři body pro nás v tabulce. Spolu se začátkem března tu mám i uh, měsíční zprávu scouta, tenhle ten hráč zatím vypadá dost tragicky, takže tohle z toho rozhodně propustíme. A ani nevím, jestli mi přijdou ještě scoutovací zprávy, ale předpokládám, že už asi ne. Teď mě vlizala čeká Sheffield, ve, uh, Sheffield, takže já to zkusím dát rychlou simulaci s kompletně proházeným týmem. Věřím, že mě to nebude staré vítězství, když možná jo, Ježíš Maria. My jsme prohráli 3-1. No, tak to je docela komplikace. Tak jo, ještě jedno skautovací zprávu tu máme, jdeme ji projít. Tenhle ten hráč nevypadá nic moc, tenhle taky ne. Tenhle taky ne. Tenhle toho si tu necháme. Wow, 1,8 milionů, tak ten jde nám, toho si tu nenechám, ten má tragický potenciál, toho si t, uh, potenciál rating a tenhle ten má jak čak rating takže toho si tu nechám ale ježiškou to ani v téhle zemi skončilo no nevadí no každopádně těším se na měsíční zprávu juniorského týmu každopádně v příštím ligovém utkání na mě čeká QPR čili Queen's Park Rangers teď už bude důležitý si udržet čtvrtou příčku před Brentfordem a zkusit třeba ještě dohnat ten, i když to bude dost těžký, tak by se to mohlo povést, 8 bodů se přece jenom dá dohnat v 9 zápasech, furt 27 bodů, 8 bodů tam můžou ztratit, každopádně abych musel všechno vyhrát, A důležité je udržet si před Brentfordem příčku nebo místo, pak je porazit v playoff, pak porazit Southampton nebo Cardiff a postoupit do Premier League. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno. Věřím, že se vám další uh, díl z kariéry za Spartu líbil. Pokud ano, nechte tu like a jestli jste tu nový, nezapomeňte na no, odběr se zvonečkem. Já se s vámi pro dnešek loučím a těším se na vás u další epizody.